Máme tady další úterý, takže nemůže chybět ani rozebráno. Výběr největších světových zápasů, ze kterých vždy jeden vyberu a detailního rozeberu. Dnes to bude duel Manchester City s Liverpoolem a spolu s tím tady máme i rubriky překvapení, hvězda, objev i zklamání kola, no a chybět nesmí samozřejmě ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u novýho videa na Fotbale Tradičně TV. Jo a mimochodem jedna důležitá informace, během příštího týdne by pravděpodobně už měl být merch ready, dost možná už to bude během tohle týdne, ale všechno se dozvíte u nás na Instagramu fotbal netradičně a nebo to tady budeme dávat do popisku videí, takže stačí sledovat primárně asi Instagram, kde to info určitě budeme dávat, no a nebo případně popisky videí, ale teďka už jdeme na samotný video a jdeme na výsledky z Premier League. Chelsea Crystal Palace 2-0, Tottenham Sheffield United 1-1, Leicester Arsenal 2-0, Manchester United Brighton 3-1, Liverpool Manchester City 3-1. Série A. Inter Milan Verona 2-1, Neapol 0-0, Juventus AC Milan 1-0, La Liga, Eibar Real Madrid 0-4, Barcelona Celta Vigo 4-1, Atletico Madrid Espanyol Barcelona 3-1, Bundesliga Bayern Mnichov, Borussia Dortmund 4-0, Hertha Berlin Lipsko 2-4, Borussia Mönchengladbach Werder Bremen 3-1. A máme tady i Ligue 1, Brest, Paříž. 1 a Marseille Lyon 2-1. Stejně jako minulý týden, tak i tentokrát jsem jako překvapení vybral Bayern Mnichov. Zatímco minulý týden však vysoko prohráli, tentokrát v klíčovém zápase proti Dortmundu zabrali a zvítězili vysoko 4-0. Dali tak zapomenout na vyhazov trenéra Kovače a poslali Dortmund až na šesté místo. Dvakrát se trefil zabiják Lewandowski jednou k Dabry a celé to zakončil vlastní gol Hamse. Za hráče týdne jsem vybral Maného z Liverpoolu, který se sice střelecky prosadil pouze jednou, ale za toho bylo plné hřiště a vzhledem k tomu, že takto vynikající výkon předvedl v klíčovém zápase proti Manchesteru City, zkrátka v momentě, kdy takovýhle výkon předvedete v takhle důležitém zápase, je to nová úroveň a ukázal, že umí i v těch nejtěžších utkáních udělat rozdíl, vstřelit důležitý gol a potáhnout svůj tým při protiútocích. Objevem kola bude levý back Manchester United Brandon Williams, který proti Brightonu dostal šanci v základní sestavě a v 19 letech ukázal celkem slušný výkon, dokonce měl šanci z pozice levého beka skórovat. Každopádně je v něm zajímavý potenciál a jedná se o dalšího Angličana, který by se mohl potenciálně dostat do budoucna do anglické reprezentace. Ale na to ještě příliš brzo. Každopádně jako na talenta na ní tady upozornit určitě musím. Zklamáním týdne je pro mě Guardiola. Nekvůli tomu, že jeho Manchester City nezvládl důležitý Zápas, ale primárně kvůli tomu, že zkoušel nový taktický prvek s De Bruynem, který úplně ztroskotal, a za celý zápas na to nedokázal zareagovat. Celkově střídal pouze jednou. A svým týmu zkrátka nedokázal pomoct, když to nejvíce potřebovali. Za mě je to zklamání zvlášť u Pepka, kterého považuji za top trenéra, ale detailně to vysvětlím v rozboru zápasu. No a ten přichází právě teď, protože zápas kola samozřejmě nemohl být nikdo jiný než duel vedoucího Liverpoolu s druhým Manchesterem City. Liverpool už před začátkem utkání disponoval šestibodovým náskokem, navíc hrál na domácím stadionu a netrápí je téměř žádná zranění, takže byli v ideální pozici před samotným utkání, čehož nakonec bez zbytku využili. My si dnes rozebereme, jak se k samotnému výsledku ale dostali. Co se týče základních sestav, tak Liverpool nastoupil s klasickým rozestavením 4-3-3, které klub téměř nemění. Žádné překvapení se nekonalo, pouze zraněného Matipa nahradil v základní sestavě Lovren. Jinak si klub žádné překvapivé tahy nepřipravil. Za to Guardiola to vzal z úplně jiného soudku a kvůli tomuhle zápasu speciálně změnil rozestavení. Už klasicky ve velkém zápase na hřišti soupeře nastoupil Gindogan, čím se Guardiola snaží zamizit příliš velkému operečnímu prostoru uprostřed hřiště, což ovšem dlouhodobě nefunguje ve venkovních zápasech Ligy mistrů a jinak tomu nebylo ani tentokrát, což trochu ale předbíhám. Ilkay nastoupil uprostřed hřiště společně s Rodrim a plnili roli defenzivních záložníků. Na obranu Guardiola je potřeba zmínit, že David Silva nebyl 100% fit. Jo, takže nemohl samozřejmě nastoupit od začátku, a krajní záložníci také zaujmuli defenzivnější pozici než obvykle a naopak více prostoru dostal Kevin De Bruyne, který téměř splnil roli až druhýho útočníka. V se stalo několik kontroverzí, ale jako klíčový bod vidím právě pozici De Bruyneho, kterou si hned na úvod samotného rozboru musíme vysvětlit. Kevin je známý tím, že je na něm často postavená hra Manchester City a zvlášť ve velkých zápasech dokáže excelovat a podávat životní výkony. Pamatuju si hned několik důležitých zápasů, ve kterých byl Kevin naprosto nezastavitelný a točila se okolo něj celá hra Citizens. Zkrátka, když ve svém týmu máte nejlepšího středního záležníka na světě, je to znát. Jenže tím, že ho Guardiola posunul až do role druhého útočníka, tak ho prakticky odstranil z rozehrávky a tvorby akcí, která zůstala pouze na dvojici Gindogan Rodry. Na grafice můžete vidět, v jakých prostorech se De Bruyne pohyboval. Prakticky na úrovni agera jako druhý útočník s tím, že Gindogana na obrazovce ani nevidíme, protože čeká v pozici defenzivního záložníka někdy hluboko v poli. To je samozřejmě problém, protože právě při tvorbě hry je De Bruyne nejsilnější, takže nedává vůbec žádný smysl ho takhle odstřihnout z tohohle herního aspektu a používat ho prakticky jako druhého útočníka. Jo. De Bruyne zkrátka není Thomas Miller, jsou to uh, typově úplně jiný hráči. Jo, a v tomhle zápase pilnil De Bruyne roli Thomasa Millera, když to nějakým způsobem budu chtít specifikovat na určitého hráče, tak De Bruyne se pohyboval v prostorech a hrál stylem, jakým by hrál Thomas Miller. Ale samozřejmě jsou typologicky úplně, ale naprosto rozdílní hráči. Stačí se podívat, jak to vypadalo, když se v určitých částech zápasu přesunul De Bruyne do své obvyklé pozice, nechal vyběhnout Ginduga na výše a okamžitě posílá finální přihrávku na Angelína. Jehož střela teda skončila na tyči, ale byla to krásná ukázka, jakým stylem hráči Citizens mohli hrát a jaký vliv dokáže mít na hru City De Bruyne, pokud je hlouběji uprostřed hřiště. Zkrátka, z jeho kopaček může přijít ta finální přihrávka, nebo respektive velice často přichází. Tohle byl ale problém celého zápasu. Druhým problémem bylo, že Kevin se velice rád stahuje do prostoru pravého křídla. Často se to děje v situaci, kdy si pravé křídlo zběhne do středu hřiště a De Bruyne se z pozice středního záležníka vydá podpořit právě pravé křídlo, kde má spoustu prostoru pro své smrtící centry. Což samozřejmě z pozice druhého útočníka udělat nemohl, protože nemůžete sám nacentrovat a ještě na míč ve vápně skákat. Že jo? absolutně jsem tenhle tak Guardioli nepochopil. Moc dobře Pepka znám a vím, že ve velkých zápasech rád zkouší nové věci a snaží se soupeře překvapit, ale tohle byl tah, který vůbec nedával smysl. Zkrátka ze svého týmu vymazal tu nejsilnější stránku. Nejhorší na tom bylo, že si za celý zápas toho nevšiml a jeho pozici nezměnil, k čemu se ale ještě trochu dostanu. Každopádně, abych tady jenom nekritizoval, navíno i svoje řešení, jak bych celou situaci vyřešil já. Na jednu stranu chápu, že David nebyl připravený na 90 minut, takže ho ani já nebudu v té svojí sestavě používat, ale Guardiola stále mluví o Fodenovi jako o obrovském talentu, jako o hráči, který by měl příští sezónu být jeden z klíčových, přitom nedostává prakticky žádný šance. Letos odehrál v celé sezóně Premier League pouhých 30 minut. Ano, 30 minut, to není ani poločas. Jo. Ani poločas neodhrál zatím v Premier League. To je absolutně směšná bilance. Navíc těch 30 minut bylo rozděleno mezi čtyři různé zápasy, takže prakticky vůbec nehraje a nastupí vždy na pár minut, jenom aby se neřeklo. Ale dobře, když už teda nechce dávat šance Fodenovi, tak je stále na hřišti Bernardo Silva, který může bez problémů nahradit Davida Silvu. Typologicky jsou hodně podobný a. Mu, mohl nastoupit na jeho místě uprostřed hřiště. No a pravý křídlo by se uvolnilo pro Maréze. Z Guardiola by tak zůstal u svého klasického rozestavení a především De Bruyne by byl na své ideální pozici uprostřed hřiště, plus by se mohl stahovat do pravého křídla, jak je zvyklý, a posílat nebezpečné finální centry. Když přijdeme do samotného zápasu, tak utkání začalo tlakem Citizens nebo spíše větším držením míče. Častěji drželi míč, měli více ze hry, ale do vyložené šance se dostat nedokázali. První kontroverzní moment přišel v páté minutě. Bernardo Silva vedl míč v soupeře, chtěl přihrát Agérovi, ale míč trefil Arnolda do ruky. Neměl jí sice vyloženě od těla, takže se nedá říct, že to byla jasná ruka a stoprocentní penalta, ale zároveň ji neměl ani přímo u těla. Z mého pohledu je to případ, který by se měl pískat, protože ruku neměl přímo u těla rozšířil tak své tělo a díky tomu míč zachytil, takže spíše se přikláním k tomu, že to penalta být měla, protože měl jí relativně daleko od těla, i když to nebylo úplně nějak extrémně, ale zkrátka byl vedlený Agero, za ním stál Sterling a zabránil reálně gólový šanci. Takže za mě tohle měla být penalta, rozočí ale ruku neodpískal a Liverpool zahájil jeden ze svých smrtících protiútoků, po kterém se míč dostal k Fábíňovi a ten ranou z dálky překonal Claudia Bráva. Otevřel tak účet zápasu, ale okamžitě se začala řešit předchozí ruka, která celý protiútok odstartovala. Jednalo se tedy o naprosto klíčový okamžik, protože nejde jenom o to, že si ty mohli z penalty vstřelit jednu branku, ale zároveň by neplatil ani gol Liverpoolu, na jehož zárodku byla právě ona ruka. Zvedení Liverpoolu 1-0 mohla být rázem vedení Citizens 1-0. Samozřejmě za podmínky, že by proměnili následný pokutový kop, ale bez sporu se jednalo o jeden z klíčových momentů celého zápasu. Bez ohledu na to, zda Guardiolu v tomhle zápase kritizuju nebo ne, tak tohle byl jeden z klíčových okamžiků, který mohl zápas poslat úplně jiným směrem. Ale i přesto si myslím, že by Liverpool nakonec vyhrál. To je samozřejmě jenom můj osobní názor, ale styl, jakým probíhal zápas, tak věřím, že by stejně Liverpool vyhrál. Přesto si myslím, že tady hráči Citizens, nebo hráčům Citizens bylo ukřivděno. Každopádně svěřenci Guardioli po gólu nesklopili hlavu, ale naopak začali makat na srovnání skore. Vypracovali si dvě velké šance po skvělých standardních situacích De Bruyneho. Nejdříve po jeho centru hlavičkoval Sterling, o pár minut později na centr De Bruyna o kousek nedosáhl Stones. Následně ale přišel jeden ze smrtících protiútoků Liverpoolu. Na pravé straně byla hra přeuštěna, takže Arnold nádherným míčem přenesl těžiště hry na levou stranu, kde už čekal připravený Robertson. Přenesení Arnolda bylo tak dokonalý, že nejenom přenesl těžiště hry, ale zároveň poslal míč Robertsonovi krásně do běhu, takže jemu stačilo si míč jedním dotekem zpracovat a druhým už mohl centrovat do vápna. Kde už na zadní tyči čekal zabiják Salah, který míč uklidil ke vzdálenější tyči a nedal Barově žádnou šanci. City sice drželi míč, ale do žádné opravdové šanci ze hry se dostat nedokázali. Do... Du... Jedné jediné se dostal Angelino, jehož střelu, která skončila na tyči, už jsem ale zmiňoval výše. Druhý poločas začal podobně jako první, vysoké držení míče hráčů z Manchester City, ale nevedl to k žádný vložený šanci. V 50. minutě byl na první pohled v bezvýchodné situaci kapitán Liverpool Henderson, jenže Gindogan ho dostatečně důrazně nedostoupil, nechal mu prostor, tak se Henderson rozběhl po lajně, Gindogan jeho pohyb úplně ignoroval a Angelino už centr také nedokázal zastavit. No a Mané neměl žádný problém skórovat. Čisté svědomí na tomhle nemá ani Volker, který mohl Maného lépe dostoupit a celý souboj taky částečně vypustil. Ale faktem je to, že Mané zvýšil na 3-0 a vstřelil velice důležitý gol, který si myslím, že už rozhod utkání. City se na celou situaci ještě snažili reagovat, ale jediný, kdo ze strany bledě modrých stál za řeč, byl Sterling. Přešel přes tři hráče, ale jeho střelu v poslední chvíli zablokoval ve skluzu Lovren. Znovu mě ovšem šokoval Guardiola, jednak tím, že za celý zápas nezměnil pozici De Bruyneho, ale zároveň se držel taktiky, která evidentně vůbec nefungovala, odmítal na ní jakýmkoliv způsobem zareagovat a udělat změnu. Na lavici seděl Mares, Foden, David Silva, Jesus, z nichž jediný, kdo se dostal na hřiště, byl Gabriel Jesus. A tu ještě výměnou post za post s Agérem, která neřešila vůbec nic. Znovu další point, kvůli kterému mě Guardiola fukání zklamal a i proto se ho vybral jako zklamání týdne. Snížení se nakonec ale přece jenom Citizen dočkali. Angelino poslal přízemní centr až na zadní tyč, kde už čekal připravený Bernardo Silva a naopak k přední tyči uklidil míč. Po jedné z mnoha akcí Sterlinga přišla další ruka, znovu to byl pravý bek Liverpoolu Arnold a znovu to bylo sporné. Tentokrát jsem však na straně Arnolda, protože na rozdíl od prvního případu měl ruku u těla v přirozené pozici, navíc Sterling byl hodně blízko a ruku mu doslova trefil. Arnold nějak nezvyčoval své tělo pomocí ruky, měl jí prostě u těla a v tomhle případě bych penaltu taky neodpískal. Liverpool tedy udržel dvougólové vedení, porazil Manchester City a svůj náskok v Premier League na, právě na City navýšil už na 9 bodů, což je opravdu hodně, a na druhou stranu náročné období nás teprve čeká a kdo ví, jak bude tabulka vypadat v lednu. Momentálně má ovšem Liverpool všechny předpoklady k tomu, aby titul konečně získali. No, nesmíme ale zapomínat ani na... Leicester nebo City, protože reálně jsou teďka taky ve hře o titul, nebo minimálně <laughs> jsou na tom velice podobně jako Manchester City. Přecházíme na tým týdne, kde v brance bude 36-letý Ben Foster z Watfordu, který udržel čisté konto proti Norviči a celkem si připsal pět úspěšných zákroků. Obhajil tak pozici nejlepšího brankáře z minulého týdne a znovu ukázal, že určitě nepatří do starého železa. Pravého beka zajistí Pereira z Lestru. Proti Arsenalu předvedl vynikající výkon nejenom směrem dopředu, ale byl precizní také při bránění. Pět úspěšných obraných zákroků to krásně dokumentuje a navíc perfektní výkon podtrhl ofenzivními výpady po pravém křídle. Střed hřiště zaujmou hráči Bardley, dvojice Tarkovsky a Ben Mee v zápase proti West Hamu fungovaly jako živá zeď. Jednak udrželi čisté konto, ale zkrátka nic přes ně neprošlo. Dominovali především ve vzduchu, Tarkovsky byl úspěšný 11x, Ben Mee 8x a dokonale vymazali Halera z West Na levém beku bude dlouhodobě vynikající Lukas Dyně proti Southamptonu pro své spoluhráče vytvořil 4 golové šance. Znovu opakuji, že na krajního obránce je to opravdu, ale opravdu vysoký číslo, ale Dyně znovu potvrdil, že patří k nejlepším bekům v Premier League. Zároveň byl 9 úspěšný ve vzduchu, což je pro něj velice vysoký nadstandard, protože většinou tolik hlavičkových soubojů posobat ani nemusí, ale ukázal, že nemá problém ani s touhle činností, čím znovu potvrdil, že je to skutečně komplexní bek. Prostor před stopery bude hlídat Fabinho z Liverpoolu, který defenzivně skvělý výkon pod podpořil také golovým zápisem, když střelu z dálky otevřel účet zápasu proti Manchesteru City. Zároveň se jednalo o jeho první gol v letošní sezóně. Společně s ním zde bude také jeho spoluhráč Henderson, který také značně pomohl k převaze uprostřed hřiště proti Citizens, což už jsem vysvětloval v pozápasovém rozboru, ale... Henderson převedl bojovný výkon, navíc ho potrhl golovou asistencí při gólu Maného a za mě taky zaslouženě sem patří. Společně s ním bude uprostřed hřiště Klasický Madison, který tady prostě nesmí chybět a momentálně má fantastickou formu a prakticky v každém zápase je rozdílový. Proti arználu znovu šéfoval středu hřiště, celý zápas měl naprosto pod kontrolou a pro své spoluhráče vytvořil tři šance. No a abych nezapomněl, sám se také jednou gólově prosadil krásnou střelu z dálky mezi nohama obránce. Těžko to mohl Leno chytat. Pravé křídlo má pro sebe pokračí výjimce znovu hráč Liverpoolu, tentokrát Salah, který hlavičkou zvýšil na 2-0 proti City a kromě samotného golu byl celý zápas nebezpečný při protiútocích. Sice ho nebylo plné hřiště jako Maného, ale také dělal obraně Manchester City velký problémy. Na druhém křídle bude už výše zmíněný hráč kola Mané a do útoku se vybral Sona Jednoho z mála hráčů, kteří si v poslední době z kádru Tottenhamu drží určitou úroveň. Trest za červenou kartu v minulém utkání mu zrušili, takže mohl nastoupit, ale ani on nedokázal pomoct Tottenhamu k výhře nad Sheffieldem. Jediným golem však dodal týmu naději a poslali do vedení, které nakonec udržet nedokázali. Jak by vypadal váš tým týdne? Dejte mi to vědět do komentářů no a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.